O kasaři a žáři. Co pak o to? Pravil pan Jílek. Krásce musí umět. To říkával taky pan Balabán, ten kasař, co naposledy dělal tu kasu u firmy Šole a Spol. Ten Balabán to byl takový vzdělaný a rozšafný lupič. Taky už byl starší, to dá rozum. Ty zkušenosti každý nemá. Mladý člověk má spíš takový hazard. Ono se zkuráží, lede co podaří, ale když člověk začne přemýšlet, tak obyčejně ztrácí tu kuráž a proto jde na věc s rozvahou. To platí v politice a ve všem. Tak ten balabán říkal, že každá práce má své pravidlo. A co se týče neodbytných pokladen, že takový kasas má vždycky pracovat sám, protože se nemá na nikoho spoléhat. Za druhé, že nemá nikdy pracovat dlouho na jednom místě, protože pak už se jeho práce zná. Za třetí, že mají s duchem doby a naučit se všemu, co je v jeho oboru nového. Ale přitom se má držet v takové té tradice a dobrého průměru, protože čím víc lidí tím způsobem pracuje, tím to má policie těžší. Proto se ten balabán držel hasáku, třeba že měl elektrickou vrtačku a uměl zacházet i s tím termitem. On říkal, že to je taková zbytečná ješitnost nebo ctí žádost pouštět se do těch moderních pancéřových sejfů. Onže raději pracuje u takových starých a solidních firm, které mají staré ocelové kasy a v nich poctivé peníze. A ne tyhle šeky. To on to měl všecko dobře rozváženo a spečetěno, ten balabán. On měl kromě toho obchod se starou Mosazí, dohazoval reality, čeftoval v koních a vůbec stál si dost dobře. Teda ten balabán říkal, že udělá už jenom jednu kasu, ale to, že bude čistá práce. To prý bude ta mladá generace mrkat. Ono prý není hlavní věc udělat velké peníze. Hlavní je, říkal ten balabán, nedat se chytit. Tedy ta poslední kasa, co si ten balabán vybral, byla u firmy Šole a Spol. Víte, to je ta továrna v Bubnech. Ale to vám byla opravdu čistá práce, co tam udělal. Mně to vypravoval jeden agent od policie, nějaký pištora. On tam vlezl oknem ze dvora jako tuhle pan doktor Vitásek, ale musel vypáčit mříže. To vám byla radost se podívat, říkal ten pištora, jak čistě tu mříž vyndal, ani žádné svinstvo nenadělal. Tak krásně ten člověk pracoval. A na tom místě, kde tu kasu načal, ji Taky otevřel. Nebyla tam ani jedna zbytečná díra, nebo rejha, ani škráb, nebo rejpanec, ba, ani nátěr na té kase zbytečně neodřel. To bylo vidět, říkal ten pištora, s jakou láskou to ten člověk dělal. Však ta kasa je teď v policejním muzeu kvůli té mistrovské práci. Potom vybral peníze, asi 60 tisíc, snědlku z špeku a chleba, co sebou a zas odešel oknem. On ten balaban říkal, že vojevůdce a kasař se musí starat hlavně o ústup. Potom donesl ty peníze ke své sestřenici, nástroje schoval, u nějakého líznera šel domů, vyčistil si šaty a boty, umyl se a vlezl do postele jako každý pořádný člověk. Ono vám ještě nebylo ani osm hodin ráno, když někdo tluče na dveře a volá, Pane Balabán, otevřte. Ten Balabán se diví, kdo pak to může být, ale jde s klidným svědomím otevřít a do dveří se hrnou dva policajti a s nimi ten agent Pištora. Já nevím, znáte ho, on je takový pomenší člověk a má zuby jako veverka a pořád se směje. On býval dřív u funebráku, ale přišel o chleba a protože se všichni lidé museli smát, když tak šlapal před tou rakví a pořád tak špásovně se zubil. Já jsem pozoroval, že mnoho lidí se šklebí jenom z takových rozpaků, že nevědí, co by dělali s hubou, jako jiní nevědí, co by dělali s rukama. Proto se lidé tak horlivě usmívají, když mluví s nějakým velikým pánem, příkladně s panovníkem nebo s prezidentem. Ono to není ani tak z radosti, jako spíš z takových rozpaků. A... No ale já jsem chtěl mluvit o tom Balabánovi. Když ten Balabán viděl ty dva strážníky s pištorou, spustil na ně se spravedlivým měvem. Co pod mi ležete? Jáž vámi nechci nič mít. Přitom se sám zarazil nad tím, jak šišlá. Ale pane Balabán, smál se ten pištora, teď my se vám jdeme jenom podívat na zuby. A rovnou šel k takovému malovanému hrníčku, do kterého si ten Balabán dával na noc chorob. A on totiž přišel o většinu zubů, když jednou musel skočit z okra. Že jo, pane Balabán, povídá s gustem ten pištora. Ono to nedrží, tyhle falešní zuby. Ono se vám ty zuby při vrtání hejbaly. A tak jste si je vyndal a položil na psací stůl. Jo, ale tam bylo prachu, pane Balabán. To byste už taky mohl vědět, co v těchhle účtárnách bývá prachu. To my pak musíme jít za váma, pane Balabán, když tam najdeme takovou tu stopu po zubech, to se na nás ani nezlobte, ale měl jste ten prach dřív utřít. Žatračená věč, divil se ten balabar. Vidíte, pištoro, ono se říká, že jednu chybu udělá i ten nejchytřejší lump, že jo? Jenže vy jste udělal dvě, zubil se pan Pištora. Panečku, my jsme se tam mrkli a už jsme hádali na vás. A víte proč? Každý pořádný lupič se na místě s odpuštěním. Vy tento, no, no aby ho nechytili. To už je taková pověra. Jenže vy jste takový nevěrec a rozumáš a nedáte na tyhle pověry. Vy si myslíte, že na všecko stačí rozum. To máte z toho. Jo, pane Balabán, krásce se musí umět.